Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 byl nejdál v Austrálii, ale nejhezčí místo na světě je prý bez tak rodný Prostějov, kde dodnes žije. Rád poslouchá Karla Gotta, miluje kolu a favoritem jeho žaludku je španělský ptáček. Za to nesnáší ryby a podle vlastních slov je až přehnaně pedantní. Rád taky utrácí za dárky pro vnoučata a naštěstí pro sportovní fandy nejenom za ně. Jeden z nejmocnějších sportovních manažerů umí do Česka přivést třeba sprintera Bolta anebo tenistu Semprese. Já vítám šéfa TK Plus a České sportovní Miroslava Černoška. Dobrý večer. Dobrý večer. Řekněte mi, pane Černošku, co děláte teď v Praze? Já bych typovala, že touhle dobou byste měl být ve Vancouveru. Jak to, že jste nebyl na zahajovacím ceremoniálu? Tak člověk se nemůže rozkrájet, řekl bych od okamžiku, kdy Kremnice jako tiskárna peněz zůstal na Slovensku, tak musím do Prahy jezdit, protože ten sportovní marketing o penězích a ty se zhání především v Praze. No ale chystáte se, nebo ne? Chystám se, protože jsme, bych řekl, marketingoví partneři Českého olympijského výboru. Máme tam spoustu reklamních partnerů, pečují o ně moji kolegové a já se tam chystám odletět v sobotu. A mimochodem, je lepší olympiáda letní anebo ta zimní? No určitě ta letní má větší portfolio sportu, je tam jednodušší doprava, já bych dal vždycky přednost letní. A máme už vlastně jedno zlato doma, přiveze ho Martina Sáblíková. Teď do Kanady odletěla mimořádně početná výprava. Kolik typujete, že kromě té první zlaté od Martiny Sáblíkové ještě přibyde medailí? Tak já si myslím, že té Martiny nezůstaneme u jedné medaile. Byl bych rád a věřím těm dvou zlatým a ten počet medailí bych typoval na 5. No. A myslíte, že je vůbec nutné tedy do té Kanady vysílat takové hafo sportovců, když tedy nakonec ty 2, 3 maximálně zůstanou v České republice? Tak jednak je to asi o prestiži, protože dneska ten sport se stává prestižní záležitostí v soupeření jednotlivých zemí a světadílů. A pak si myslím, že je potřeba dát šanci těm, co ty medaily můžou získat třeba v Soči nebo na jiných dalších olympijských hrách. Vy jste ještě loni prohlašoval, že sportovec, kterého byste rád dostal k nám do České republiky, by byl Tiger Woods a i po všech těch jeho skandálech o něj stojíte. Tak já si myslím, že částečně to může být nějaká virtuální realita. Já bych řekl, nevěřím všemu, co se dočtu, protože tak to v životě bývá a pořád je to sportovec, který dosáhl skoro nemožného, protože je to sportovec, který vydělal nejvíc peněz, přitáhl nejvíc médií, přitáhl nejvíc diváků. Já to tak nevidím. Tak Tiger, to je takový váš sen a řekněte mi, jak to vlastně chodí prakticky? Vy si seženete telefonní číslo na jeho manažera nebo přímo na Tigera, zavoláte tlumočníkovi a tlumočník řekne, milý Tigře, my bychom tě rádi viděli tady u nás v České republice, přijeď na Karlštejn. No tak to nechodí, musím říct, že přivést sportovní hvězdu znamená mít kontakty, znamená mít peníze a znamená mít projekt, který tu hvězdu zaujme. A víte, že v případě Tigera Woodse, když mluvíte o těch penězích, by to muselo být zhruba asi mezi 6 až 8 miliony dolarů? Já jsem si to prověřoval, je to skutečně tak, protože moje agentura má na standardní vztahy ze společnosti Nike dokonce v Prostějově. Tenisový klub pracuje jako akademie tenisová pro střední Evropu Nike, takže vím od kolegů a generálních manažerů jednotlivých sportovních oblastí, že ty ceny hvězd jsou velice vysoké a Tiger je mezi nimi nejdražší. Takže to znamená, že není, když hovoříte o těch penězích, není až tak úplně nereálné to, že bychom ho tady někdy mohli vidět. No tak nemyslím si, že česká ekonomika na to v současné době má, já věřím. A byste byl schopen to dát dohromady ty peníze? Nevěřím si. Já vnímám hodnotu Boltu a tady těch sportovců a myslím si, že je zatím Tiger Woods mimo realitu českého portfolia. Na kolik světových hvězd, světových sportovců máte přímá čísla? No vesměs na žádné světové sportovce čísla nemám, mám spíš na jejich manažery, protože většina těch sportovců se nezaobírá tím, že by řešila svoje konkrétní starty a konkrétní projekty a konkrétní finance, ale
Mám ty potřebné kamarády a potřebná čísla, tak abych ty sportovní hvězdy do Česka dokázal dovést. A jak to dlouho trvá třeba, než přemluvíte takovou tyčkařku Jelenu Isinbájevovou, aby přijela do Ostravy? Tak Jelena Isinbájevová je poměrně jednodušší téma, protože mám dlouhodobě dobré vztahy s Sergejem Bubkou. Sergej je velice mocný muž ruského sportu a ruské atletiky. Čili on řekne Jeleno, jeď do Ostravy na Zlatou tetru. On to řekne trošku jinak. On řekne, Mirku, když chceš mít Jelenu, tak je potřeba ten meeting mít v tomto termínu, protože v tom termínu ona už je připravena nebo je ochotná startovat. A Jeleně řekne, je to pro mého kamaráda, takže buď skromnější ve finančních požadavcích a přijeď tam. Je to pro mého kamaráda. S kolika světovými sportovci takhle kamarádíte? Nebo tak za ty roky už je těch sportovců celá řada. Já jsem opakovaně prezentoval v médiích, že moje angličtina není na té úrovni, abych byl schopen velice, velice bych řekl, systémově komunikovat, takže především jsou to čeští sportovci nebo přes české manažery zahraniční sportovci. A s Bubkou hovoříte rusky? S Bubkou si rád pokecám rusky, přesně tak. Nějaká sportovní hvězda, která sem do České republiky dojela, měla hvězdné manýry? No tak jsou hvězdy, které mají hvězdné manýry, proto jsou taky hvězdy a já s tím počítám. No tak měli jsme tady tenistu, který měl požadavek velice nestandardní, potřeboval nějaký doping takovej, který není standardně zehnatelný. Jsou hvězdy, které kolem sebe šíří tu gloriolu nepřístupnosti, to znamená tvrdě trvají na tom ceremoniálu a na scénáři, s kým se potkají, tak musím vždycky zvažovat, do jaké míry tu hvězdu vyprudit, nebo do jaké míry navodit takovou tu atmosféru, aby on mě odvedl tu práci, kterou po něm chci. Když mluvíte o tom vypruzení, která z hvězd sem už tady nezamíří? No, nemám ten pocit, že by taková hvězda vyslovně byla, protože mě život naučil být vstřícný vůči těm, s kterými dělám biznis a snažím se tady těm věcem vyhnout. Víte, díky tomu, že po roce 1989 jsme se otevřeli světu, tak přijali mnohé, třeba dejme tomu hudební hvězdy sem do České republiky nebo do Prahy, vlastně za hubičku přimhouřili, co se ceny týče, obě oči. Jak to vlastně chodí ve sportu, protože v showbiznise tohle už dávno neplatí. Nikdo sem skoro zadarmo dnes nepřijede. Jak to je ve sportu? No ve sportu je to obdobné, jak u těch hvězd showbiznisu. Já pokud mám možnost spíš o těch hvězdách showbiznisu číst, tak řekl bych, že jsou podstatně náročnější na to, v jakém hotelu bydlí, jaké mají zabezpečení kolem sebe. Ale ty sportovní hvězdy mají dané nějaké finanční taxi. A dokonce ty sportovní hvězdy nejsou schopni sami rozhodnout o té ceně. Tam je nějaká agentura, ta agentura tu hvězdu koupila ve 14 letech, financovala její rozvoj, její velikost sportovní a dneska má představu, že chce ty peníze nazpátek. To je naprosto standardní obchod jako každý jiný. No a jaký musí mít tady sportovní star důvod k tomu, aby slevila? No tak je to o těch vztazích. Já jsem říkal, musíš mít na to správné kamarády. Já mám v oblasti těch sportů, kde především se pohybuju, a to je oblast atletiky a tenisu, protože naše největší akce jsou v Česku Zlatá tetra a Czech Open tenisový turnaj, tak tam mám spoustu kamarádů, kteří umí spoustu atletických a tenisových hvězd. A tam jsem schopen se bavit, že ta cena je přijatelnější jak pro někoho, kdo ty kontakty nemá. Vy jste takový dost opatrný biznismen, protože za ta léta podnikání jste vlastně prodělal jenom na jedné jediné akci, ale možná, že kdybyste víc riskoval, takže by vaše dvě sportovní agentury měly větší obrat než 200 milionů korun ročně, ne? Tak my máme dvakrát 200 milionů, pokud se můžu opravit, ale ta míra rizika si myslím, že je přirozená a vždycky nějaká je, protože u sportovních hvězd je především největší riziko zranění. To znamená, ty postavíš nějakou akci na sportovní hvězdě. Mně se to konkrétně stalo v roce 2008, kdy jsme dlouho jednali s NHL o přivezení tohoto cirkusu nejvýznamnějšího hokejového do Česka. Oni nám nabízeli jiné týmy, já jsem trval na Rangers. V podstatě NHL o toho dalo ruce pryč, museli jsme si Rangers vyjednat sami. Já jsem Rangers chtěl proto, protože tam byl Jarda Jágr a myslím si, že Jagger je
největší hokejová megastar Česka. Mám s ním osobní vztahy, nakonec jsme to všechno dotáhli do konce. No a přišlo léto a Jarda skončil v Omsku, takže se to stává, člověk není nadšený, ale stalo se to v okamžiku, kdy jsme naštěstí tu akci měli už prodanou a v podstatě ta akce nepoškodila ten finanční výsledek. Víte, u vás se zdá, že vy tak jako vždycky trochu jdete na jistotu, přesto nerad riskujete? Já bych neřekl, že nerad, ale vždycky se snažím vyhodnotit, kde ta míra rizika je, protože z mé agentury, které živí nějaké lidi, a já bych nerad zavíral tu agenturu, protože jsem tu míru rizika přehnal. Čeští tenisté se loni po dlouhých 29 letech dostali do finále Davis Cupu. Pro český tenisový svaz jste na klíč připravoval jeho organizaci. Kolik to stálo? Ten zápas od zápasu je diametrálně odlišný. Ty domácí zápasy jsou dražší nákladově, ale zase mají výhodu, že je tam větší možnost příjmu, protože máš za partnery regiony a města, kde to pořádáš. Kdežto venku ty náklady jsou nižší, protože je to otázka jenom toho týmu a pár reklamních partnerů. Na druhé straně vlastně příjem je pouze pro ty domácí. Média o vás mluví jako o jednom z nejmocnějších sportovních manažerů v zemi. V žebříčku právě těch nejmocnějších lidí, v žebříčku, který sestavil týdeník Ekonom, jste obsadil dokonce 8. příčku. Řekněte mi, lichotí vám to? Tak asi bych lhal, kdybych řekl, že člověk nevnímá to konstatování, i když ty ankety považuji za velice problémové a já bych sám zpochybnil to pořadí a i některé. Takže to netrefil Ekonom správně? Já bych neřekl, že netrefil, ale nedokážu říct, jaký je rozdíl mezi mnou a já nevím, manažerem, který dělá špičkové třeba fotbalisty nebo hokejisty. Já se domnívám, že něco umím, že nějaké výsledky za sebou mám, ale říct, jestli jsem 5., 8. nebo 15. Je to vždycky nějaký subjektivní pohled nějaké skupiny lidí nebo nějakého pana rektora, který se rozhodl to takto vidět. Já jsem si říkala, že 8. místo, no nevím, jestli to trefili v Ekonomiu, sám bych se pasoval na první. No to bych byl blázen asi, kdybych to tak o sobě říkal. Oni, manažeři, musí být bez pochyby tvrdí a vlastně jsou i v lecčems kontroverzní, protože jsou to kamarádi politiků, jsou to kamarádi mocných, soustředí se především na peníze. Kdo vás nemá rád? No tak víte, jak to v životě bývá o tom, kdo vás nemá rád, kolikrát netušíte, protože jsou to lidi, kteří vás potkávají, říkají vám dobrý den nebo ahoj Mirku a tě rádi nemají, ale ve svém životě jsem narazil určitě na osoby, s kterými jsem si neporozuměl, protože jsem byl buď konkurent v tom jejich oboru, a nebo jsem nevyhověl jejich přání, nebo jsem prostě neudělal to, co oni očekávali ode mě. A mají vás rádi politici? Vy si s řadou politiků tykáte, jsou to kamarádi? Já lidi nerozlišuju na politiky a na biznismeny a na kamarády. Já mám kamarády podle toho, jak dlouho náš tak trvá, jak si rozumíme a nemyslím si, že jsem jediný, co má mezi politiky kamarády, ale já se to nestydím a myslím si, že to životu patří. Tykáte si taky s prezidentem? A už u vás byl v Prostějově na kurtu? Pan prezident byl u nás už jako premiér, jako předseda parlamentu mnohokrát na kurtu. Byl u nás na hotelu, ale s panem prezidentem si netýkám. Vy jste před rokem 1989 šéfoval vzdělávacímu institutu oděvního průmyslu v Prostějově. Co říkáte teď tomu, že zadlužen OP Prostějov se ocitl v insolvenci a možná by tam potřebovali právě manažera vašeho typu? Je to pro mě trošku smutný příběh, protože... To zkusit? No určitě ne, já jsem tam působil mnoho let, já jsem se v 91. roce rozhodl jít svojí cestou, která se ukázala jako poměrně zajímavá a řekl bych celkem úspěšná, ale tím, že jsem Prostějovák, že vnímám potenciální množství nezaměstnaných a vnímám tu fabriku, kde jsem 16 roků chodil, tak je to smutný příběh a myslím si, že si to oděvní průmysl nezaslouží. Vy jste teď řekl, že jste se rozhodl jít svou vlastní cestou zhruba před těmi 20 lety. Jak se ale muž vlastně se slušným postavením v oděvním průmyslu ve zcela jiné branži dostane k práci sportovního marketingu? Měl jsem 40 let, kdy se říká, že člověk měl zvážit, jestli ještě nestoupit do jiné řeky, než té, co plaval, pohyboval se.
Byl jsem celkem dlouhou dobu na jednom místě, byl jsem zvolen předsedou tenisového oddílu v Prostějově, našel jsem kamaráda, kolegu Milana Macenaura, který mi nabídl spolupráci a rozhodl jsem se zkusit sportovní marketing, který mě vždycky lákal. Vždycky jsem četl v novinách, jak Real Madrid koupil nějakou fotbalovou hvězdu, jak nějaký manažer zehnal na to zdroje, tak jsem si říkal, pojď to zkusit s tenisem a celkem se to podařilo. Vy jste měl dost zajímavých nabídek z nejrůznějších koutů, třeba České republiky, a vždycky jste ale trval na tom, že neopustíte Prostějov. Proč? Nevím, možná že jsem sentimentální, možná, že je to tím, že jsem se tam narodil a že tam mám vlastně celou rodinu. Mně se podařilo to, že moje dcery se vydali v Prostějově, neodešli do Prahy, do Litvínova nebo do Ostravy. Takže nemám důvod z těchto rodinných důvodů měnit prostředí a i za minulého režimu jsem měl ty nabídky a vždycky jsem jim odolal a ukázalo se to, jak se říká, ševce se svého kopita a svého města, že se mě to oplatilo. Prostějov, to je taková líheň tenisových talentů. Vy jste kromě jiných odchovali třeba teď čerstě Tomáše Berdycha. Kdy poznáte, že z dítěte, které lítá po tenisovém kurtu, máchá rukama, raketou, bude hvězda a opravdu bude dobrý tenista? No, říct nějaký vzorec, že to ve 12, ve 14, v 16 letech by bylo velice, velice nepřesné a neadekvátní. Někdy se to pozná dříve, někdy se to pozná jako později. Je to o citu, o řeholi, je to o podmínkách. Jestliže v minulé době, bych řekl, to portfolio těch talentů bylo poměrně široké, tak dneska bych řekl, že ty děti z těch lepších rodin nejsou tak pracovité a nemají ten důvod bojovat za tu třeba cestu do Ameriky, jenom přes to prostředí sportu, jsou schopni tam je za peníze rodičů. Takže dneska je to spíš o tom u toho dítěte vytipovat, jestli je ochotno tvrdě pracovat. No, vytipovat je to důležité, jestli je ochotno tvrdě pracovat. Přesto říkáte, někdy to může být dříve, někdy to nastane až později. Kolikrát jste se v životě s takovým typem seknul? Tak já vám řeknu příklad, třeba Jirka Novák, který to dotáhl na páté místo světa, byl jako mladší žák byl nějaký desátý, starší žák byl osmý v republice, dorostenec byl čtvrtý a pak byl pátý na světě. A ty, co vedle něho královali na těch žebřících, už nikdy v dospělosti to nedotáhli ani na tisící místo na světě. Naopak jsme měli v Prostějově Michala Taboru, máme, který tam dneska trénuje, který byl od 10 let byl jednička, asi do svých 18, a pak v dospělosti dotáhl nějaké 50. místo na světě, ale už nikdy se dál neposunul. A tam jsem si myslel, že to bude určitě na velký tenis. Například Jarda Levinsky, který teď byl ve finále mixu v Austrálii, tak v 16 letech porazil Hewitta a Federera a pak už v singlu nikdy se daleko nedostal. Už umíte s počítačem, pane Černošku? Ne, už nemám tu sílu a potřebu se to naučit. To znamená, že manažer vašeho typu, manažer, kterého média označují za jednoho z nejmocnějších mužů, si všechno píše ručně do diáře? Já jsem ten, co byl odkojen klasickými diáři, klasickými kalendáři, a já, co si nenapíšu, to jako tomu nevěřím. Já se vrátím ještě zpátky do Ostravy. Řekněte mi, kolik lidí pracuje na tom, aby se na zlaté tretře objevil právě třeba Usain Bolt? No, ten okruh lidí je velice úzký. Já jsem ten, co má na starosti peníze, a pak je tam nějaký pán, který se jmenuje Alfons Juk, který umí světové manažery a který zrovna, je to svým způsobem trošku štěstí, dlouhodobě umí manažera Usaina Bolta, takže my dva jsme o tom a k tomu Honza Železnej jako figura, která dotváří image té zlaté tretry. My tři jsme o toho, aby jsme toho Bolta zajistili. A už jste s Boltem kamarádi, dorazí i letos? My jsme s Boltem no kamarádi. Fotil jsem se s ním několikrát, hovořili jsme spolu přes tlumočníka. Asi, kdyby se ho dneska něco zeptal, kde je Mirek Černošek, tak nevěřím, že by si na to vzpomněl, určitě by si vzpomněl na zlatou tretru, ale všechno vypadá, že Usain Bolt 27. května v Ostravě poběží. No, proč zlatá tretra, která hostí Bolta nebo Isinbájevovou, nepatří mezi elitní společnosti 14 meetingů, které tvoří diamantovou ligu? Kde se stala chyba? Nebo ještě jinak, kdo udělal chybu?
Ta chyba určitě nenastala. Já bych to definoval úplně jinak, protože kategorie atletických meetingů je tady dlouhodobě nějakým způsobem dělená. Byly nějaké meetingy, které se nazývaly kdysi Golden League a podobně. Jsou to meetingy, které se odehrávají v těch největších metropolích světa, Paříž, Řím, Londýn, Zürich. Ta Ostrava vždycky byla v té druhé kategorii meetingu. My jsme nějakou dobu žili nadějí, že bychom se mohli mezi těch 14 dostat. V současné době ta situace je poměrně zase příznivá, protože oni si nechali jedno volné místo a o to jedno volné místo se ucházíme my s Berlínem. Takže nyní to uzavřeno. Nemyslím si, že my jsme jako pořadatelé nebo jako manažeři udělali chybu. V podstatě ti, co tam byli nahoře, si to pohlídali a nás tam v této fázi nepustili. No. Na Advantage Tennis do Česka letos přijede Björn Borg. Není to ale spíš takový trošku cirkus než opravdový sport? Sport je taky trošku zábava, no. Takže my pořádáme klasické tenisové turnaje, kde je to o tom, že ten, kdo vyhraje nějaké peníze, ten, kdo prohraje, získává méně bodů, ale domnívám se, že ta tenisová sportu milovné publikum chce vidět i tenisové hvězdy, které v době největší slávy se tolikrát vidět nemohlo. A my ho chceme sem přivést a chceme k tomu přitáhnout další světovou jedničku tak, aby to bylo adekvátní tomu projektu. A myslíme si, že tak, jak jsem vnímal exhibici Sem pre Štěpánek a loňskou exhibici Willander, Edberg, Becker a podobně, že to zatím má patřičnou odezvu jak diváckou, tak sponzorskou. Takže diváci si nemyslí, že je to tak trošku nuda, když si starší pánové zapinkají. Víte, já si myslím, nechtělo by to přivést třeba Federera? My jsme tady Federera na Davis Cupu měli, my Federera máme v hledáčku. Federera ulovit je velice nesnadné, protože má dneska program, kde musí absolvovat 4 Grand Slamové turnaje, musí absolvovat Master, musí absolvovat 9 Super Nine-ových turnajů. On vedle toho hraje 3 další turnaje, hraje charitativní exibice. My předpokládáme, že v roce 2012 bychom rádi tady Rogera na nějaké podobné akci měli. Tak na Rogera asi telefonní číslo nemáte? Máte telefonní číslo na jeho manažera? Zavoláme mu, aby přijel? My komunikaci s Rogerem neřešíme přes manažera, ale řešíme přes jeho tátu. Přes jeho tátu? A máme tam dobré vztahy. My jsme ho už dokonce před 2 lety měli nasmlouvaného, potvrzeného v Brně. Bohužel jsme ho měli nasmlouvaného na 21. prosince a protože tehdy došlo k tomu, že společnost Nike se dostala do kontraverzního vztahu s jinou oděvní firmou v Americe, tak musel Roger narukovat do Ameriky a musel 21. hrát exhibici v Americe a nám nabídl 23. prosince o 8:30 večer. Aha. A mně se připadalo, jako v Česku, den před štědrým dnem dělat exhibici, že bych tam taky mohl být s tím Rogerem skoro sám. No možná, že po letošním jeho vítězství na Australian Open, možná, že byste tam sám s ním nebyl. A každopádně zkusíme zavolat Rogerovu tátovi, co? Můžeme, no. Tak jo, to byl sportovní manažer Miroslav Černošek. Já vám děkuju, že jste přišel k nám do interview Z1. Mějte se hezky, šťastnou cestu do Prostějova. Děkuji. A zítra tady kolega Tomáš Cikrat přivítá světícího biskupa pražského Václava Malého. Já vám přeju hezký večer.